Dobrý den, opět vás zdraví Martina z Brna. Tentokrát mám pro vás novinku ze Smart Notebooku 15.2 a je to aktivita odkrývání štítku. Pokud rádi učíte z obrázky a žáci se třeba mají naučit nějaké části celku, tak je potřeba jim to vizuálně zobrazit. K tomu je vhodná právě aktivita odkrývání štítku, kterou si hned ukážeme. Tahle ta tabulka funguje tak, že se můžeme ptát na jednotlivé části obrázku, žák je může popisovat, potom co třeba řekne název, může si ověřit správnost tím, že na interaktivní tabuli zvolí konkrétní bod a dotykem zobrazí štítek. Štítky můžeme i skrýt, pokud se nám tam nehodí, a můžeme nechat žáka popsat celý obrázek z patra. Další možnost, jak využít tuhletu aktivitku, jsem si připravila tady v ukázce. Můžeme tam nahrát nejenom jeden obrázek, ale seskupit třeba i více obrázků, no a dát žákům potom na výběr z těchto možností, které si sami tady otáčí. Pojďme si ale takovouhle hru společně vytvořit. Já si vložím prázdnou stránku, kliknu na kouzelný klobouk, kde je soubor vyučovacích aktivit, neboli Lesson Activity Builder. No a podíváme se až na jednu z nejnovějších aktivit, odkrývání štítků. Přidáme si na stránku. No a už se nám zobrazilo editační okno, kam můžeme nahrát obrázek. Já už jsem si obrázek předpřipravila na plochu, tak si ho nechám najít v počítači. Mám tam krásného slona, takže otevřu tento soubor. Obrázek se mně nahraje automaticky do této aktivity. No a můžu přetažením umisťovat body, ke kterým budou směřovat štítky. Hezké je, že ty štítky můžu dokonce i přesouvat, pokud bych jich tam měla mnoho. Můžu přesně vybrat polohu, ve které bude ten štítek ležet. Je to velice jednoduché, ta editace, a všechny body jsou v češtině, takže si myslím, že to zvládnou i začátečníci se smart notebookem. Až budu mít všechny body nadefinovány, dám další. Zase můžu si vybrat, který herní komponent bych chtěla doplnit a dám dokončit. Všechno funguje tak, jak má. Takže já už vám přeji hodně štěstí v práci se Smart Notebookem 15, ať vás to baví stejně jako mě a moje žáky, a děkuji vám za pozornost u dalšího z videí někdy na viděnou.